Dnešné utkání je jako super. Myslím, že jsme potřebovali tyto body. S tím jsme išli do toho zápasu, že potřebujeme vyhrát už. Hlavně doma musíme sbírat ty body a to je jedno, že se to takto jako zkomplikovalo. Musíme se z toho poučit, ale jsme rádi za to. No, tak zrovna já jsem to tam mal párkrát, že jsem mohl dát gól, ale mám taky zlozvyk. Budeme na to muset zapracovat na tréninku. Snažíme se to dostat do krvi, aby jsme furt střelali a myslím, že časem to přijde. Co se stalo za to do stavu 4-1? Těžko povedať. Myslím, že jsme trošku povalili, že už jsme si mysleli, že to už je vyhraté a vytočně jsme jich pustili do hry. No, to bylo nešťastné. Maličko jsem trafil rozčil do nohy do nějakého beka, takže škoda. Vybojované, no, je to škoda, že jsme se takto trápili vždycky do konce, takže budeme si muset něco k tomu povedať. Takže to je jako nějaké, že to vidět. Myslím si na to takové.